Podľa mňa Vierka je schizofrenička. Skrátená verzia. Neviem, niekedy sa dá s ňou normálne porozprávať, jak s človekom, ale niekedy jej prepne a je taká iná proste. Mm-hmm. Najviac ma dorazila ráno, keď som vstala a išla som okolo jedálne, ona tam raňajkovala a pozdravila som sa jej, že dobré ránko, ona sa pozdravila na mňa a nič. A ja, že čo to je? Excuse me. It's not. Help me. Myslím si, že Věra má svůj svět, že do toho světa nikdo nevidíme. Myslím si, že to, jaká je, bude zapříčiněný tím, co se jí stalo v dětství nebo možná v mládí. Špatná výchova, rodiče, drogy, nějaký špatný zaměstnání. Všichni víme, že dělá stripterku. Tak z Věrky mám pocit takový, že jsem z ní prostě úplně vystrašený a udělal bych cokoliv pro to, abych nemusel být s ní na pokoji. Prostě cokoliv. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.